70, pravá 4, pravý 40, levá 2, 3 přes horizont, pravý 61 na kuželi, pravá 3, 50, levá 4, 60, pravá 5 plus, 20, levá 4 plus, 80, levá 3 pravy a pravá 4, pravý 100, pravá 2, 5 plus pravý, 60, pravá 4, kužel 101, pravá 5 plus, bacha, kužel open, 60, levá 2 přes horizont pravý, 80 vlevo, bude retarder, pravá 5, hned levá 7, sumpu, 40, pravá 4 přes horizont, 50, levá 2 váže, pravá 2, 54, pravá 6 plus zapadník, hned cut, do pravé 4, 71, levá 6 minus přes horizont kužel, 20, pravá 6 minus, 30, levá 5, 7 za kužel, 20, pravá 4, 102 oči, pravá 3 přes horizont a levá 8 minus středem úzká a pravá 7 kolej kužel čumí, pravá 7 kolej kužel čumí, 60, pravá 3, 5 přes horizont pravý, 40, levá 4 kužel, 60, pravá 6 minus kužel úzká, 123, levá 1 dlouhá, 30, levá 5 přes horizont katbacha, 50, levá 6 středem a pravá 5 kužel později, 40, levá 4 kužel do levé 5 klouže a pravá 7 středem, 80, pravá 3 přes horizont stopa, utáhne 5 minus kužel, 150, pravá 6 minus pravy, 250, levá jedna utáhne 3 středem, 250. Pravá 3, 120 vlevo, retarder, pravá 6, levá 7, pravá 6. 150. Levá 5 plus. 251 oči. Pravý možná. Pravá, aha, pravá 6. 250. Levá 6 a pravá 11 zabalí. Sedmdesát 4. Pravá 5 minus přes horizont, 40, levá 4. A pravá 5 plus předem přes horizont. A do levé 4 travy, 4. 82, levá 6 plus předem odboč. 151, 4 oči, pravá 6 přes horizont, možná klouže, 100, levá 3 kolej 70, levá 1 přes horizont dlouhá, přes horizont 124, levá 5 plus kužel bacha, 5 plus kužel bacha, 70, levá 6 minus kužel mimo, 102, do pravé 2 přes horizont dlouhé, na horizont středem utyče, 80 vlevo, retarder, pravá 5, no. Levá 6 plus sumpu, 20, pravá 2 přes horizont dlouhá, jo, 31, do levé 5 kužel open, 70, pravá 6 minus přes horizont travy, 50, horizont středem 20, pravá 9 za balík. Váže levá 6 balík štěrk, 40, levá 6 minus utáhne dlouhá a dlouhá, kužel, 80, pravá 3 utáhne 4 plus, přes horizont, pravý delší kužel, 70, levá 4 utáhne kužel, 150 do cíle, pravá 3 přes horizont, delší 200,